Milé diváčky, milí diváci, ja bych vás rada pozvala ke sledovaní experimentálnych dokumentárnych filmov v rámci Jihlavy online. V rámci festivalu jsou ty světové filmy, kterých je 24 rozdelené do 4 takových tematických bloků. A proč říkám tematických? O experimentálním filmu panuje spousta mýtů. Třeba, že jsou nesrozumitelné, nebo že je to něco, co se nějak nepovedlo, tak se to označí za experiment. Ty filmy, které můžete každoročně vidět v Jihlavě, jsou úplně jiný případ, respektive rozpouští tyto mýty, protože jsou to filmy, které nesou nějaké zásadní téma, právě proto jsou to experimentální dokumenty, takže nehrajeme třeba experimentální abstraktní filmy, a zároveň jsou srozumitelné ve smyslu, že tam opravdu to téma anebo ty příběhy, ta vyprávění můžete krásně číst. V online festivalu můžete vidět výběr 5 z těch světových experimentálních filmů. Ale můžete vidět celou tu českou soutěž, takže 13 filmů. V posledních letech pozoruju takovou vlnu nostalgie po filmovém materiálu. A to je vidět i v těch světových fascinacích. Jeden z těch filmů, který pracuje se specifiky filmového materiálu, je Slunovrat, který vznikl metodou kyanotypie, což znamená, že ty látky, které reagovaly s filmovou emulzí, zabarvily ten obraz do modra. Takže je to vizuálně opravdu strhující film, který vznikl jak natočení některých obrazů, tak vlastně tou metodou fotogramu, kdy jsou na ten pás přímo položené ty objekty, tady převážně z přírody, které pak vlastně vytvoří ten svůj doslova otisk. V české soutěži Experimental.cz prezentujeme 13 filmů a všechny můžete vidět i v online. Měla jsem velkou radost, že letos opravdu hodně převládají ženské autorky. Z těch 13 filmů 9 natočily režisérky. Letos jsou to 2 filmy z české soutěže, které se promítaly i v rámci v rámci mezinárodních fascinací. Je to film Lucie Rosenfeldové Jak si nepamatovat svá těla, který je z velké části found footage a pracuje s archivními materiály, které vysvětlovali reprodukční politiku, která byla tady v Československu během komunistické totality. A je to hodně promyšlený, vrstevnatý film, kde můžeme navnímat tu historickou perspektivu, ale zároveň autorka se k tomu vztahuje i subjektivně z toho dnešního pohledu. Tím druhým je film Tomáše Rampuly Snowblind. Tomáš Rampula je tvůrce, který v posledních letech experimentuje s umělou inteligencí a zaměřuje se především na specifickou vizualitu, kterou tyto obrazy mají, ale zároveň se snaží rekonstruovat určité obrazy anebo reference. A ten film Snowblind je v podstatě takovou adaptací nebo aluzí na Edgara Allana Poea. Takže v tom filmu najdeme spoustu takových referencí a odkazů. A zároveň je tam opravdu důležitá technologická stránka. Myslím, že Tomáš Rampula je jeden z těch vůbec nejzajímavějších tvůrců českých, kteří pracují s umělou inteligencí. Ty experimentální filmy jsou, myslím, výjimečná díla, která ukazují, jaké vyjadřovací možnosti film má a prozkoumávají je opravdu i do netušených nebo dosud neprozkoumaných oblastí a hranic. Takže já vám přeju, aby jste měli krásný zážitek a aby i vám umožnili ty experimenty nechat popustit fantazii a imaginaci.